stěhuju se. Nebo vlastně jsem se už přestěhoval. Už tady sedím v novém studiu, tady to natáčím tady v novém bytě, v novém studiu. Sedím tady, hele, je 8 večer, tak trošku jsem si řekl, že bych mohl natočit něco odpočinkového. Takže točím tady to video na 3. kanál, kde vám řeknu, no, co se dělo za poslední měsíc v mém životě a co plánuju dál, protože to bylo fakt hodně. Pokud nevíte, tak minulý rok, teda školní rok, což znamená teda v červnu, jsem udělal maturitu. Úspěšně, hele, všechno se povedlo, bylo to dobrý. No, a pak jsem tady na ten kanál natočil video, kde jsem říkal, že si dám pauzu přes léto. Dám si takovou dovolenou, hele, abych si odpočinul a připravil se na to, co mě čeká. Takže jsem byl ve Skandinávii, v Norsku podobně, byl jsem na Maltě, v Japonsku dokonce, všechno jsem dodával na Instagram, tam dávám fakt dobré fotky, takže mě tam sledujte. No, ale pak v září jsem se vrátil domů a musel jsem se připravovat na velkou změnu. A to bylo to, že se přestěhuju. Našel jsem si byt v Praze, v půlce září víceméně, no. A někdy ke konci září jsem se tam měl nastěhovat. Takže jsem to tak udělal, bylo to docela jako narychlo najít nějaký byt, do kterého jsem se mohl nastěhovat v podstatě za pár dní. No, ale povedlo se to. Takže jsem všechno zabalil, celý počítač, celý setup, všechny 3 monitory, klávesnici a podobně a odvezl jsem to do Prahy. Původně jsem si myslel, že to bude všechno hotový do konce září, že už od 1. října to budu moc rozjet a bude to všechno v pohodě, ale ještě ten první týden v říjnu to nebylo ideální. Byla tady hrozná ozvěna ve studiu, protože jsem tady měl v podstatě jenom stůl a počítač na tom, celá místnost prázdná, takže jsme sem dali velký závěs. 2 závěsy v podstatě. Nějaký nábytek jsem musel koupit, aby tady prostě nebyla ta prázdná místnost, to hodně pomáhalo, dal jsem sem koberec. Už myslím, že to zní dobře, hele, už to zní v podstatě jako dřív, když jsem točil z mýho pokoje doma. Takže myslím, že už to je v pohodě, ale už jsem všechno zařídil. Trošku to trvalo, byl jsem trošku nervózní, ale dopadlo to, už jsem tady celkem spokojený. Už jsem stejně na to docela zvyknul. I když je to docela velká změna bydlet v Praze, jsem se přestěhoval v podstatě z menšího městečka na okraji Česka, takhle do velkoměsta, do největšího města v podstatě tady v Československu. Takže si zvykám, i když popravdě zase tak často ven nevycházím. Taky neumím vařit, takže jsem se musel naučit vařit a podobně. To je docela těžký, prát prádlo, dávat nádobí do myčky. Všechno zařizovat je docela těžší, než jsem čekal teda, protože já jsem takový ten gamer, že jo, co v podstatě jenom celou dobu sedí u počítače a nic moc takových těch věcí nedělá, většinou to za mě dělali rodiče, takže si musím zvykat, naučit se nějaký ty věci, pořád mi to docela trvá, nějak mi to nejde, nějakých věcí se dost bojím, ale no, prostě jednou to muselo přijít, jednou jsem se to musel naučit, takže hej, teď nebo nikdy, dejme tomu. A teď tedy o tom mluvím, jako, že je všechno v pohodě, že je všechno OK, ale už jenom to rozhodnutí, že budu dělat YouTube full time a přestěhuji se do Prahy, bylo těžký. Protože, jak jsem říkal, udělal jsem úspěšně maturitu a všichni lidi z mojí střední šli na vejšku, jenom já jedinej jsem nešel. Takže jako bylo to ode mě očekávané, že půjdu na vejšku, ale tak trošku jsem to neudělal. Takže to bylo docela divný rozhodnutí a těžký pro mě, jako tady to udělat. Jednu dobu jsem prostě si myslel, že skončím s YouTubem, půjdu na vejšku a vykašlu se na to v podstatě, že to skončím jako Jirka Král. Prostě byl jsem YouTuber, na vrcholu ukončím tu kariéru. No, ale rozhodl jsem se, že v tom budu radši pokračovat a udělám takový risk v životě. Protože tady tu příležitost v podstatě nikdo nedostane, jenom 0,00001% lidí, dejme tomu, v Česku nebo na světě vůbec dělat YouTube full time. Takže je to velká příležitost a myslím, že promarnit by byla škoda. Navíc do školy si můžu ještě jako teoreticky vrátit. Do 26 let to je zdarma, že to pořád platí stát a pak si to můžu zaplatit, takže jako pořád to jde se vrátit a jít tou standardní cestou. A rozhodl jsem se, že pro teď teda udělám tady ten risk a YouTube mě teďka v podstatě změnil život. Jako do téhle doby bych řekl, že se to úplně nestalo, protože když jsem chodil do školy, tak jsem vždycky přišel ze školy, sednul jsem si doma k počítači a stříhal nebo točil videa, což jako i kdybych to nedělal, tak podle mě jsem u počítače jenom hraju nějaký hry nebo dělám něco jiného, takže by to za stolik tady ten aspekt života nezměnilo, plus jako jsem vydělával nějaký peníze, ale popravdě jsem se nic drahýho, jako ani oblečení, ani jídlo nekupoval, mě na tom za stolik nezáleží popravdě. Jako možná jsem si koupil auto, to by se asi úplně normální člověk nekoupil, ale jinak mě YouTube do té doby moc život nezměnil, hlavně jak nejsem odhalený, tak mě prostě lidi nepotkávali na ulici nebo tak a pořád nepotkávají. Takže pořád jsem v podstatě žil jako normální, prostě
student střední školy, normální člověk. No, ale teďka už se to nebojím říct, že YouTube mě život změnil, protože to je moje práce od teď. Makám na tom full time. Jsem trošku nervózní na jednu stranu z toho, že kanál třeba umře za rok a bude to takový trošku trapný. Ale na druhou stranu myslím, že jsem optimistický, že ten kanál ještě pár let vydrží a že můžu když tak točit něco jiného, nebo prostě mám pár peněz našetřených, takže můžu zkusit točit pak něco jiného, ale já věřím, že ten 1 milion odběratelů třeba dáme za ty 2 roky, to je takový optimistický. No, ale mám v plánu dát ten 1 milion odběratelů, udržet ten kanál co nejdýl, pracovat na tom, užít si to. Jako pořád mám tu trošku nervozitu tam vzadu v hlavě, ale myslím, že bych si to teďka měl užít, hele. A zároveň pracovat co nejvíc, dělat ty nejkvalitnější videa, dát si na tom co nejvíc záležet a prostě udělat to nejlepší tady z té příležitosti, za kterou samozřejmě jsem moc vděčnej. Děkuju všem lidem, co se dívají na videa, protože bez vás by to fakt nešlo tady to dělat full time. A díky moc všem, co si koupili merch, nebo jinak mě prostě podpořili, co chodí na eventy, ty Minecraftový, co pořádám. Fakt díky moc, hele. Tohle je příležitost, co se fakt nenaskytne jen tak někomu. Takže díky moc za to, že mě sledujete. Doufám, že mě budete sledovat dál. Teď to je moje práce, teď mi na tom fakt záleží. Takže se budu snažit, aby ty videa byly dobrý, abyste se pořád dívali. A budu točit i tady na ten třetí kanál, nějaký updaty z mého života, protože teď to začne být zajímavý, hele, bydlím sám, co dělám a podobně, co jsem dělal, můžu dělat zajímavé věci, hele, nikdo mě tady nebrání, mám hromadu času. Uvidíme, hele. Dejte odběr, to je na ten kanál a díky moc, zatím čau.